Tak zdarec. Zdravím vám vás z lesa. Je pátek, mám tady dneska dva takovýhle buky a pak pár borovic, asi tři. Jenom na odkácení, aby bylo kam s tím bukem praštit. Tady mám takovýhle strom, dlouho jsem se rozhodoval, kam ho hodím. Tady všude jsou stromy a není kam. Myslel jsem původně, nebo v podstatě jediná možnost, kam by šel, tak je tady taková jako jakási díra, tak kam kdybych se trefil, třeba by to šlo, ale tam je zas to mladý, to by postrádalo smysl. Rozhodl jsem se ho hodit sem. Jak je ta borovice, kterou to tak na 95% vyvrátí, nebo zlomí, ale je to nejmenší škoda. Tady prostě všude okolo by to těch stromů zničilo víc. Takže ten strom přiznačím do číselníku, připíšu do číselníku a uvidíme, no. Jinak to bohužel nejde. Jdeme na to. Se mi to nějak vyvrací. Směrák jsem docela zahloubil velký. A to nebude vadit, naštěstí to je velký strom. Je nakloněný ten na druhou stranu. Takže tady mám hever hydraulický, který si do toho hned zaříznu. Aby šel kam má.
ty kráso. Borovice je dole, jak jsem čekal. To vůbec nevadí. No, akorát ten bordel, ty. Akorát ten bordel tady, no. Dobrý. To sdělám, a ono tady za stolik tý hlíny není. Do čeho bych musel řezat, no, ale... Dobrý, nic jiného to neometlo. Borovice s tou se muselo počítat, no. Tak paráda. Zdarec, chlapi, mějte se, čau.